A já si myslím, že jste sám ponožky, kámo. Marky, vždycky, když vidím pití, tak ho fakt vezmu. Nebo ne, chceš mi říct, že ne? I když jsme šli dolů ze Zora, tak jsem bral dvě flašky vod a to jsem ještě... Když pití, tak já mám dobrou levačku. Abo, bral jsem ze Zora vody, flašky a ještě jsem neměl mikrofon. Ani kamera, víš, nenatáčela nic. Chvíle klidu, tak by Angličané měli zabrat. What are they eating? Kámo, už se soustředí na trénink, tady máš tady kameru, kámo, už. Už je mindset. To mi ale natáčí kameru. Máš zaplý? Zapl jsi to? Zapl jsem to, fakt to zaplý určitě. Tohle tebe, kámo. Tohle legendy. Ještě třeba nejlepší hlášky, kterých teda asi jako moc nebude. Asi ne, tak proto jsem šel vedle tebe, kámo. Za tři body. Yeah. Yeah. Zidane. Yeah. Jsem udělal pro video, kámo. Tady jsou dva. Nemám, kámo. Chtěl jsem lot. Pojď, Jambi. Yeah. Tak my děláme zrovna dneska technický věci, ty vole. To je hrozný. Hezký malec! A tref mě, Jambi, tref mě. Kamu, jak to mám stihnout? Kde je Jambus? Jsem tady, Jambi, jsem tady. To nemám. Kamu, nechceš hrát hlavu? Bolí?